Tak dneska budu pokračovat tam, kde jsem přestal, akorát, že to bylo trošku komplikovaný. Protože jak jsem si ukládal tu pozici průběžně, tak potom, když jsem si ji načet, tak se stalo to, že tam žádná pozice není. A když se podívám tady na ten disk, kam se má ukládat pozice, tak je úplně prázdný. Vůbec nic se na něj nezapsalo. Takže to ukládání nějak nefunguje. Takže já jsem musel dojet sem znova. Všechny jsem si vygeneroval, všechny ty postavy jsem si vygeneroval znova. Takže jsou trošinku jiný, ale v zásadě Zeman a Klaus jsou zase bojovníci, Babiš Kouzelník a Bělobrat je takový nikdo. A mají trošku jiný podobizny, ale ty teďka nejsou vidět, protože jsou pohromadě. No a druhá věc je, že jsem našel druhý cestou, jak jsem šel, tak jsem našel druhou dýku, protože ve zdi jsem objevil zase nějakou cihlu, kterou jsem minule přehlídl a z toho vypadla dýka, takže mám dvě dýky. A taky jsem nespotřeboval tyhle ty lahvičky se sílou, protože toho kostlivce jsem uklonil tak, že jsem na něj poslal všechny čtyři postavy. A oni ho v pohodě zabili. Takže to jsem ušetřil. Teďka já tady zahodím tuhle tu pochodeň, protože už dohořívá. Vezmu si novou. A ukládat to budu přes emulátor, takže by už to mělo být v pohodě, to ukládání pozic. Já si tady rozsvítím. A teďka je otázka. Co tady udělat? Protože buď na něj naběhnu se všema čtyřma a zabiju ho. Asi to vyzkouším nejdřív. Nevím teda, jestli oni jsou tak chytrý, že nespadnou do té díry, pokud je tam přímo nepošlu. Doufám, že jo. Zkusím to a uvidím. Takže. A ještě se Zemanem jsem hodně vysával klacky, abych měl tady sílu. A zjistil jsem, že když ta zbraň je vysátá, že má jedna, to je nejméně, co může mít, ty magické síly, tak s ní sice jde furt útočit, ale jenom za jedna. Aspoň s klackem se útočilo vždycky jenom za jedna, když měl vysát to úplně na maximum, na minimum teda. Jo, takže tenhle útok nějaký force teda má. Jsem všechny nedávno nakrmil pořádně. No, tenhle je trochu vyšťavený Zeman, ale dobře. Takže já je pustím na toho kostlivce. Doufám, že nespadnou do díry, když tak si to načtu. Musím zjistit, jak to funguje. Takže kostlivec. Tak budete mlátit i těma. Tyho, Zeman je skoro mrtvý, radši zdrhni. No tak ten je už úplně mrtvý. No aspoň uvidím, jestli je šance ho zabít. Ale já neslyším zvuky. To se mi vůbec nelíbí. Teď já nevím, jestli z něco vypadlo, protože tady jsou všechny věci z těch mrtvol. To je jedno, takže já si to načtu. Zkusím taktiku číslo 2. Ale co s tím zvukem? Když si to dám tady na hlas. To slyším jako blázen. Když si to dám tady na osmičku. A teď to slyším. Dobrý. Tak doufám, že se ten zvuk i nahrává. Takže teďka udělám taktiku číslo 2. Klaus. Ten je zvyklý v tom něco rychle šlohnout. Propiska to sice není, ale je to kouzlo. Takže tam vlítneš, sebereš to a zdrhneš zpátky. Je ti to jasný, Klausy? Ne, všichni s ním nechoďte, vy blbci. Tak zpátky, jenom Klaus bude. To bude. Akce Pero. Rychle sem doběhneš. Rychle to sebereš a rychle zdrhneš. Seber to. On se ještě posouvá v obraz. Seber to, ty blbe! Klausy! Co děláš? Proč to nebereš? No není blbej.
stěžiši, to její játro, načíst. Nemá třeba plno, dítě nic nenese. Proč to nemohl sebrat, blbec? Znova. Jdi, utíkej. Ne, do díry ne. Ježiši, ty jsi vůl. Nevidíš díru. Takhle to nepůjde. S takovýmhle materiálem teda. Jako, takže už vím, že díry neobcházejí. Když ho pošlu prostě někam, tak on klidně šoupne se do díry. Ale teď je tady volno. Bys to mohl dát. Jdi tam. Seber to. On asi nemůže do něj zobal ten kostlivec, nebo co. Tak. Dobrý. Úspěšná akce. Takže. Máme kouzlo. Light. A teď co s ním? Můžu ho nějak použít? Co to děje? Co to bylo? Svítím aspoň teď třeba nebo něco? Ne. To počkat. Teď. Yeah. Já jsem ho počkat. Já jsem ho použil. A už ho nemám. Ono se vyplejtvalo. Aha. No ještě jsem nezjistil, jak se dobíjejí ty předměty. To by taky nějak mělo jít. Ale bělobráde, ty zhasni. Uvidíme, jak dlouho to kouzlo vydrží. Takže, já mám ještě tady se Zemanem mám ten luk, který jsem nepoužil. Ale tohle koslivce asi nechám naživu. I když mohl bych se na něm nabůstit nějaký level třeba možná. A taky bylo zajímavé, jak jsem hrál od začátku, tak já jsem se Zemanem, protože ten má level, combat level 6 teďka už a předtím měl, já nevím, 4 asi na začátku, tak jsem mu o jeden vyleveloval. Měl asi 3, pak měl 4, no a pak už stačilo do každý rány dát jenom jednu ránu klackem a bylo po ní. Ne, nechuť sám tak, takže jdeme dál. Takže já, že bych si to, ne, nebudu si to sejfovat teďka, tady něco leží. Protože kdybych si to náhodou musel načíst znova, tak já nepoužiju to kouzlo. Co je to klíč? Tak to si může vzít tady Babiš. Tak jak jsou na tom s vodou? S vodou jsou na tom dobře. Jdeme dál. Musím trošku koukat po těch zdech, abych zase něco nepřehlíd. Už nic nebude, tak akorát použiju klíč. A ještě by mě zajímalo, jestli můžu nějak poznat, že ten kostlivec zlej nebo není. Má něco v ruce a má štít. Těžko říct. Šoupni tam ten klíč. Tak. A můžeme jít. Co pak bude tady? Tady je nějaká velká místnost. Projdu takhle sem nahoru, podívám se po zdech. Jestli tady něco není, vypadá, že ne. Ježiš, no tak ten vypadá úplně stejně zle. Ježišmarja, oni jsou tam dva. A krysa. No, tak to není dobrý. No, krysa už jde po mně. Ale já si to tady teda asi sejfnu. Tak, já sejfnu to. Tam jsou schody dolů. Já půjdu nejdřív tady spodem. No jo, krysa otočí se za mnou, ale už mi došlo světlo. Třeba když nebude vidět světlo, že za mnou nepůjde. Jde za mnou furt. Ale bělobrade, rozsvíť si tady. Jak to, že má Babiš holý ruce? Dejte mu něco. No, třeba nemá klacek. A nemá ani klacek. Tak aspoň louč. No, jo. Klaus má taky holý ruce. Tak. Ale mně se zdá, že oni jsou zlí. Ale nezjistím to jinak, než že na ně vlítnu. No. Běhají hrozně rychle. Ty jsou zlí, to je jasný. Ale já si dám sílu. Ať je nějaká šance.
sílu, baboum. Tak a teď na to jděte. Zabít. Jdou po mně oba. No, Zeman už asi mrtvej. To je... Ani s tou sílou, jo, ty vado. Tak to takhle ne, teda. Ty, co já s nima udělám? A zkusím druhou taktiku. Zeman si veme luk. A jde, půjde na to solo. Co ta krysa? Bělobrade, rozsviť. Nezraňuje mě. Do koho rýže, do nějakého hnědýho, to je asi Klaus. Tak. Musím zjistit, jak na tom. To si přepnu, abych viděl. Tak. A teď koho sejmu jako první, třeba tohohle. Tam nedostřelí, ježíš, takový vzácný střel, on tam nedostřelí, tak ať nestřílí vůbec, když to na to nemá. Tak, sejmi ho. Trefuje se, nebo? Dobrý, a teď ještě tohle. Jestli mu vyjdou střely, nevyjdou, kam střílí, nech toho. Počkej, něco z ní spadlo. Ne, nechám to tady být zatím. Můžu se podívat, kolik mám střel, ale nebudu se dívat, protože on tady nebezpečně chodí. Já už nemám. Tak to je dobrý teda. No, takže si dám rychle do ruky tohle sto. Tohle nevypiju. Půjdu... Klauzi, pojď mi na pomoc. Sem rovnou vem si do ruky... Díku. Když už jsme v tom, tak vem si sílu. Zemane, ty si vem taky sílu. Tak a onem na něj. Ne, Zeman umírá moc rychle, takže to si vemu. Kam jde, blbec? Klauzi, pojď zpátky. Šš, to je tele. Teď mu skočíš přímo do chřtánu. No, neříkal jsem to. Ježíši Maria, já to... Nevím, co na to říct. Takže, hele, Klauzi. No ale, jak se tohle to má... udělat, ale já dám. No nedám zase, protože Klaus je asi někde jinde. Ne. Zemane. Vem si tohle z toho, to bylo dobrý. Má jenom 15 z 15. Aspoň 100, kdyby to mělo. Tak a teď zabiješ toho jednoho kostlivce. To ti šlo, to bys mohl umět. Tak, zabij ho. Ale musel by se strefit, ty pidlo voko. Šišimaria, to je tele. No, viděli jste to někdy. On všechno vyplýtová vedle. Jaký mu to dalo? Sedmý level, no. No ale jak je mám jako zabít? To mi vysvětlete. Nebo je nemám zabít? Hele, já zkusím jednu věc. Babiši, pojď sem. Šlohni truhlu. Šlohneš jí, podíváme se, co tam je, jestli to má vůbec význam. Ale zase dostal bych další levely, že jo? To se taky hodí. Oni nemůže sebrat, když do něj útočí. Oni nejdou do tmy, nebo co? Nebo mě nevidí? Co, když budu stát tady blíž? Teď šlohnu. Teď jsou pryč. Šlohnu a zdrhnu. Šlohnu to, zdrhnu to. Tak. A co je tam? Oh,
Hele, kuře nějaký. On má plno. To má nabagrováno a tohle je co? Klíč. To je nějaký klíč, tak to já asi budu potřebovat. No, tak jak to udělám? No, takže truhlu jsem šlohnul. Vystřílel jsem to zbytečně. Tak já nevím, buď můžu zdrhnout dolů a jít dál. Asi jo, to bude asi nejlepší. Kde je ten Babiš tady? Pojď taky. Tak a pojďte. Všichni zdrhněte, to vám jde, ne? O, ježiši, oni nejdou za mnou. O, proto. Tak dobrý. Takže jsem někde ještě opatroníš. Tuhle bednu položím tady, tím nemusím svítit, ale třeba Klaus ji může vzít a vybrat. Tak sice mě mrzí, že jsem vyplejtval ten luk takhle zbytečně. A nejde ho nějak dobít. Kdo ví, že kuře. Někde se něco děje. Tohle zahodím. Podívám se, jestli je to opravdu kuře. Drumstick. Zajímavý. Tak. Zemanovi dám do ruky kudlu. Klausí má. Ty rozsvěť. Sejfnu si to. A jdeme. No. Hele. Tady je klíč, to si veme. Babiš, jenže ten už má plno, ne? Už jednu věc, no. Ten má hrozně moc mincí, protože jak jsem šel tím prvním levelem, nebo podlažím, nebo čím jsem to šel, tak já jsem neházel ty mince do těch věcí většinou. Kde to dávalo jenom nápovědy. Protože to bylo zbytečné, takže jsem je našetřil a teď jich mám dost. Co tohle? Podíváme se, co to chce. Jeden gold. Tak tam dáme jeden gold. Moment. Copper, silver. Co je tohle? To je gold, aha. Jsem si ani nevšim. Něco vypadlo? Nezdá se. Jo, vypadlo něco. Ale kouzí, seber to. Kouzlo nějaký. Zase světlo. Tak uvidíme, no. Nějaký kostlivec tam někde do něj hryže. Krysa nebo co? Že tam řve? Tak. Proč nemáš ten klíč? Šoupni ho tam. Tak. Můžeme jít. Tam je krvelečná krysa. Radši si to sejfnu. Železný vrata. Další klíč nemám, takže musím tudy. Je páka. Kryso, za mnou nemůžeš, že ne? Protože tady byly dveře. Ona to vzdala. Tak, tady je další páka. Co se tady píše? Že mám zatáhnout za páku. To by mě nenapadlo.
Ještě se teda podívám sem. Sakra, ty bělobradé, ty nějak nesvítíš. Takže zatáhnu. No, nějaký teleport. Si to asi uložím radši. Hop. Aha. Tak. Počkej. Musím po jednom, jo. Oni tam nejdou všichni. Krysa, ona sem přišla. Doufám, že Krysu to taky neportne. Ne, to není. Jo, je, je to on, dobrý. Už ten řvoucí kostlivec mě tady trochu znervózňuje. Rozsvítí, klíč. Klíč si veme. Babiš si ho může vzít, protože už použil tu minci, takže má místo trošku. Tady nic není. To je fontána. Že jo? Tak, nepotřebuje někdo vodu. Vypadá, že vodu mají všichni dost vody. Klaus vůbec nebojuje, budu muset poslat do nějakého boje. Vypadá, že zatím to je ještě v mezích, takže nemusím nic jíst ani pít. Ježiši, zase dva kostlivci. Sejfnu. Takže. Klauzi. Pojďte po jednom aspoň. No, pojď, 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 hezky, tak. Zabít. Ježíš, on mu přišel na pomoc, sakra. Ta se dopadne špatně. Klíčem je můžu mlátit. No, dobrý, no, tak on sice chcípnul, ale já tady nic nevidím, protože ten blbec se má nějakou šmejdskou pochodeň. Ty tupče. Ani to neumí nikam hodit, pustit si to pod nohy jenom. No tak. Ale teďka já musím... Nechoď ke mně. Já tady se Zemanem musím usnout, trochu se vyléčit. Klaus ještě vydrží. Tak Zeman už se léčí. Spí? Spí? On nemá sílu, musí vysát klacek. Vysaj klacek. A zahoď ho rovnou. Tak, můžeš vysát rovnou i druhej. Tak, ještě tam něco zbylo. Neřvi. Co Klaus, jak je na tom? Jo, ten má dost. Tak, Zeman už je léčenej víc. On už nespíhá, protože házel klacek. Dobrý. Takže. Počkat, Zeman byl hodně zraněný, tak pustíme tam Klauze. Můžu bojovat po tmě, ne? No, pojď sem trošku posvítit. Zdrá, nebo co? Zeman, jdi mu na pomoc. Klaus zůstává na kládačku. Jsem připravený zdrhnout. Chcípnul. Ani žádný řev jsem neslyšel. Tak, bělobrade, pojď posvítit. Vypadlo z něj něco? Asi neuvidím, když se tady budou všichni motat.
Nic z něj samozřejmě nevypadlo. A tohle to je co? To je páka. Teleport. Ale tady jsou dvě bedny, já chci. Není to nějaká tajná chodba? Kde je ten svítiv? Tady je posvít si na zeď, jestli tady je nějaká... Tak třeba tohle mě tam dostane. Radši, ať tam jde Zeman, aspoň má něco v ruce. Ne. Mě dostalo se zpátky. Já chci si ale do beden, sakra. Jak se tam dostanu? A třeba někudy potom jinudy, ale doufám, že jo. Tak, tam taky jdi. Klaus. A Bělobrat. Rozsviť. Tak, Krysa už do nás jde. Tak a tady použiju ten klíč, co jsem našel. A jdeme. Další místnost. Tak, uložím si to. Zatím to vypadá bezpečně. Páka. Takže za tu tahat nemám, jo. Tak já si to uložím a zrovna za ní zatáhnu. Aha. Tak to jo. Měl jsem tomu věřit. A to bylo celý, jo. Přišli, zabili, zmizeli. Ale možná... Jestli ta páka udělala ještě něco jiného. Si to načtu. Já mám speciální taktiku. Takhle s nima odejdu, vemu si jednoho. Tak a já zatáhnu a rychle zdrhnu. Pryč, pryč, pryč. My se tam měli objevit, zjistit, že tam nic není, chvíli se tam ochomejtat a zmizet. Už by asi mohlo být. Já se tam podívám. A bude taky možný, že se objeví, až já tam tudy půjdu. Nejsou tady. To dobrý. No a teď jestli ta páka, kromě toho, že tady objevila ty kostlivce, udělala i něco jiného, třeba otevřela dveře k těm dvou bednám, tak teď budou otevřeny. Už jsem dlouho tady nepotkal nikde žádnou cihlu, kterou můžu zastrčit. Chleba. Třeba Klaus. To je jabko a chleba. Tak a ještě tady voda, jak se podíváme, jak jsme na tom sídlem a s vodou. Takže tenhle už má málo vody, takže jo, takže musíme se najíst. A napít. Tak. Naplň vodu. Potom Babiš, ten se nají. Ten má ještě zelené jídlo, tak ten nic nebude. Ten se jenom napije. Bělobrát taky má zelené jídlo. Tak taky bude jenom pít. A co Klaus? To taky bude jenom pít. Tak. A plň. Tak a teď vem si jenom do ruky tohle. Co tady ten klíč? To je prostě klíč. Ani nijak se neliší od normálních, kromě vzhledu. Babiš, ten nemá ani klacek, jo.
Bělobradovi dám zpátky tu pochodeň, Klausovi, ten už má. Ale mohl bych s ním vysát nějaký klacek, protože má málo síly. Jo, třeba tenhle. Tak, rovnou ho zahodí. A každá postava má určitou nosnost a když toho nese moc, tak chodí pomalu a mám takový dojem, že taky víc žere a podobně. Je to na tom Zemance sílou dobře, ale klidně by mohl dosát tohle a zahodit. Tak. Do ruky mu dám díku. Tak, radši si to sejfnu, když jsou teďka celkem zregenerovaný. Nějaká trojdíra. Tohle bude chtít nějaký prachy. A tohle chce klíč. A tam zkusím hodit prachy, těch mám dost. Takže třeba stříbrňák, těch mám nejmín. Nejvíc teda. Jo, něco to udělalo. Přehoď to, co tě blokuje. Dobře. Jeden blbec spadl do díry a zabil se asi. Tak to je dobrý. Takže mě blokujou dveře. Ale zkusím do nich ten klíč. Speciální, kde je? Kdo ho má? Přiznejte se. Klauzi, dej to Babišovi. Ten tady má na starosti klíče. On to tam nepasuje. No tak já mám něco přehazovat, sakra. Není... Aha, tady je jako není zeď. A sem mám hodit něco, jasně. Já myslím, že je tam zeď. Tavečka, já si to safe, nebo kdybych tady udělal špatný krok. A něco, co nepotřebuju, to jsem tam mohl hodit ty klecky, co jsem právě vysál. Ale co já nepotřebuju, tohle to určitě nebudu potřebovat, protože už jsem vygumoval. Nevím, no zkusím to tam hodit, jestli to... To pustí pod nohy, blbec. Klauzi, ty neumíš házet. Pojď sem. Teď to tam hoď. On se netrefil, anebo je to moc lehký. Klauzi, hoď tam jabko. Trošku níž a dál. Dobrý. Tak ale teď opatrně, abyste tam nenapadali, znáte se. Pojďte všichni za mnou. Tak. Teď jako štrůdl rovně. Dobrý. Seber si to zase. I tohle, i když to asi k ničemu není. Tak, Bělobrade, kde seš? To by už... Ona mu došla pochodeň, to jsi mohl hodit pochodeň, ne? Jsi taky tupec, nic neřekneš. Jsi seber nový, ale nespaní do těch děl, já si to sejfnu. A je kostlivec z jedule. Přečtu si to. A dávej bacha na své kroky. Kam jde? Vít tam má někde lídat jenom, ne? Já tě zabiju. Já tady nemám to... nůž, ale to vypadá, že je ten slabý. Bělobrade, tím posvítit. Jo, to je slabý kostlivec, dobrý. Proč nebojuje tenhle ten? Utoč. Jsou teda...
materiál. Cache level 7. Škoda, že tady není nějaký ukazatel. Kdy už bude mít level 8, to by mě bavilo víc. Level 5, tak. Milobrade, kde seš? Zasni. Pojď si tady pro to opatrně. Tak. A můžeme zase spolu. Půjdu tady horem, protože tady je zeď a tady by mohla být nějaká cedule. Nebo ta cihla. Tady něco hoří. Co je tohle? Aha. Takže když zhasnu, díry zmizí. Když rozsvítím, díry se objeví. To já radši zhasnu. Počkat, ještě tady kouknu, jestli tohle to je taky díra. No takhle nekouknu, když tam jdu zrovna s tím, kdo svítí. Ale asi jo, to je přece blbost, aby byly dvě. Že když tam zase jdu s někým, kdo nesvítí, tak to neuvidím. Nic nebude. Zasněj a jdeme. Hele, bedna. Rozsvíť. Že by tady byla, jo, ono je zavřeno. Tady je otevřeno, že by to bylo jen tak zadarmo, tady bedna. To je nějaký podezřelý. Klauzy se berí. Bělobrade, jdi se tam ještě podívat. Není tady něco? Není, no. Tak si aspoň seber tady to. Tohle pochodeň. To je materiál. Zpátky, ven a podívat do bedny. Tak, co pak tady máme? Klíč a nějakou knížku. Knížka, klíč. Nejde vysát bedna, nejde, škoda. Já mám stejně plno. Takže bednu zahodím. Podíváme se, tohle bude jenom kej, že jo, no, samozřejmě. A tohle bude spellbook, kouzelnická kniha. A v ní je světlo. Vysát nejde a to je celý. K ničemu jinému není, takže ji zahodím. Tak. Sejfnu si to a Klaus už má plno. Nemůže nic jiného vzít, hleda, že by vyhodil to jedno prázdné kouzlo. Sejfnu. Teleport. Počkat. Nebyl tam nahoře, nebylo tam něco na klíč? Ne, nebylo, myslím, že ne. Jo, ty máš místo, můžeš to sebrat. Tak. Radši půjde první Zeman, kdyby se tam muselo bojovat. Nepůjde, protože tady je zeď. No i tady to je asi, kam jsem chodil. No. Takže by tam nakonec ty dveře byly. Na ten klíč. Musím se podívat. Bělobrade. Zase málo svítíš. Jednu věc má dělat a neumí ji dělat pořádně. Ne, nepadejte do té díry. Blbče! Už jsem viděl, jak tam jde. Opatrně.
je vůl, to je vůl. On žije. Cože? Co to mělo být? Spad tou dírou a dostal se sem, jo. A nic se mu nestalo. Dobře. A tam ty dvě bedny určitě minu. Musím obcházet takový kus. Tak, už jsme se asi shledali. Jo, bylo to tady. Takže sem dáš ten klíč. Ten ne. Kdo ho má? Klaus. Dám ho Babišovi a Babiš ho tam dá. Dobrý. Uložím. A jako hodilo by se mi něco, abych mohl bojovat. I samotný klacky na vysátí třeba, protože já už skoro nemám co vysávat a navíc nemůžu projít těma dveřma. Koukám na zeď, jestli tady bude nějaká cihla a ono prdlajs. Co je tohle to tady? Jaký podezřelý. No to nejde. To nejde vlíst. Bude druhý? Jo. Takže já musím asi vlíst na oboje. Takže teď jsem. Ale že to není zašláplý. Teď jsem. A nic. Hej, co je? Není žádná rada. Jak to, že teď jsem to zašláp? Že bych se na to celou dobu nemohl trefit. Nebo to musím být. Nebo musím mít světlo v ruce. Jsem z toho blázen, takže a s tímhle to můžu zašlápnout. Nemůžu. Že bych musel s nějakou určitou postavou jenom. Teď to nejde ani s tímhle. Nebo nás tam musí být víc. Ale nás tam asi musí být víc. Rozhodím. Červený je zemán. Aha. No počkej, já tady nechci bejt. Ale se otevřelo, tam ty nás portly. No to je sice hezký. Ale... Dobře, tak já dal půjdu s těma dle. Nebo se aspoň tady poroz...
rozhlídnu. Potmě se tady porozhlídnu. Krysa. Není tady něco? Ne, není. No, já jsem tady zavřený. Takže já tady nic dělat nemůžu. Doufám, že mě tady neuryže ta krysa. A musím jít s těma druhýma. Pane bože, ty mě trestáš. No už ryže do toho, do nich. Ale ještě mi nic neubrala. Kostlivec je za zdí? Nebo není za zdí? Je za zdí. Já je musím osvobodit nějak. Bělobrade, zahoď to, už to nehoří. Tak. Klaus, ten má plno bělobrádek, teď zahazoval věci, takže si může něco vzít, ale přehoď si do ruky tu svítivou. Tak. A jdeme, ty ostatní, asi ta krysa už na ně nemá. Protože, hele, bedna. Už jsou asi silnější, tak už je nemůže ukousat, tak to je dobrý. Zasni. Ne, zasnout chci. Ježiši, už do něj hryže. Jen jsem to dořekl. No a co já tady mám dělat, když nemůžu... Nemáš pochodeň, máš... Krosviť. Třeba tady něco uvidím, když... si rozsvítím. Prdlajs. No, Babišovi ubrala krysa tolik, no. Když zalezu sem, že by nás třeba ztratila... Není vidět, tady někde chodí. Asi. No už jde zase za mnou. Kdyby šla nějak zabít. Ale ne, ona nejde prostě. Nebo nevím jak. Ježišmarja, co to je? Tak ty rychle seber to. Co je v tom? Plno prachu. Seber rovnou i tohle z toho. Něco se z toho, aha. Tam byl čudlík. Už ho to zase zabíjí. To mi přijde nějaký divný. Takže krysa mě tady může uhlodat a já nemůžu proti tomu nic dělat. Já ji nemůžu vůbec zaměřit tady tím. Nemůžu jít třeba tady do toho, nemůžu. Nemůžu tady nic dělat. Můžu tady prostě jenom chcípnout. Čekat, až nás zachrání, že ty nás nezachrání. Protože nás tady uhryže krysa. Nemůžu zasnout klidně. Můžu jenom přeběhnout, rychle s tam těma popolíst, přeběhnout. Nejde to třeba odevřít, nejde. Tak rychle sem, s těma dle rychle jdu. Nevím kam, Klauzi, stoupni si na to. Něco se odevřelo, neodevřel jsem jim, odevřel, hurá, rychle pryč od krysy. Ale tady je kostlivec. Ježíš, vy tupci, projděte těma dveřma. Ježíš, krysa, jděte. Zpátky, ne. Krysa, kostlivec.
přehodit ikonky dolů a musím na chvíli pryč. Kryso, pojď. Tak, vidíš, jak jsi blbá? Je vondej kostlivec skrz dveře. A myslel, že nemůže. Tak a teď speciální obchvat. On jde taky parchant. Taký chytrý kostlivec. Vylezte vy blbci, kdo se to tam zasek. Tak, rychle ty. Ale. Klauzi, jdi. Zavřelo se to? Vypadá, že jo. Dobrý. Takže. Vy, já si to sejfnu. No, je taky riziko, že já si to někdy sejfnu, někdy, kde si to sejfnout nemám. Jak je to s jídlem? Ježíš, on má hlad. Žer. Klaus, on to neúplně v ohladu. Babiš, všichni mají hlad. Teď jenom choděj. Jedinej Zeman je v pohodě. Uf, takže. Zase tady máš nějaký nedopalek, zahoď to, prosím tě. Jdeme sem, ale rozsvíč si taky. Tak, klíč. To chce klíč. A já žádný klíč nemám. To je blbý. A kde jsem ho jako měl vzít? Tady je bedna. Neodevře se náhodou taky tím, čím se odvírá tadle. Abyš ji rozsvěť. Aha, já tudy přijdu. Tak Zeman sebere bednu. Podívá se, co tam máme. O, sekera. Jaký kouzlo. To bude zase... A dva klíče. Sekera. Pěkně. Zahoď bednu. Ježiš, já jsem to hodil Babišovi na hlavu, mu to ubralo. Tohle Fireball. Sekera. A já teďka budu potřebovat klíč. Ten tam šoupnu. Tak ten druhej asi. Tak co je? Puste mě. Tam druhý jsou úplně stejný. Nejde to. Jsem šel dva klíče a je mi to na prd. Babiši, co budem dělat? Teď rať. Bych mohl zkusit prohodit ten klíč. To je ale blbost. Když bych vy, kdybyste šli sem dál. Já, kdybych vzal ten klíč. A nejdřív bych si stoupnul takhle sem. Tak, teď bych ho prohodil skrz mříže. Neprohodil, protože to nejde.
No tak já teda nevím, teda jako. Když tam nejde dát klíč. Co tady mám dělat? Co s tím? Tenhle klíč dám Babišovi. Tam je zase pochodeň. Možná bych to rozmlátil sekerou, to asi nejde. No tak to jsem zakys. Já nevím, co dál. Tady to je akorát na ten druhý klíč. Já to když si stoupnu. To vůbec ničemu nepomůže. Akorát to tam pozve tu krysu s tím koslivcem. Tohle by to odevřelo. No, takže já jsem skončil. To nevím teda, co dál. Budu se muset trochu nad tím zamyslet.